dalšího se volí. Proč? Už můžu klidně, dívej. Lev, lev, teda! Proti, proti, zakoči. Klidně zakoči. Jes! Nahoru! Jes, hodin! Pěkný balón. Pěkně. Vyšší to. Vyšší to. Dobrý. Musí hrát teď. Pojď. Thank you.
Jari, lepší, jo? Jarin, Jarda! Kurva, tam je to přehuštěný, vole!
Jardo, můžeš? Hej, balón! Ahoj. Rano. Sousedí, Krasovský, Tiberi, Svědovský, Podmáv!